tady máme vilkový model vrtulníku. Jak vidíš, že ten vrtulník je přidělaný zemi, aby nám neulí, když na tom studenti se učí výuku na algoritmu, nebo se zkouší navrhnout svůj vlastní řídící systém, tak my jsme schopni na základě impulzů, které se posílají do motoru, měnit otáčky jednotlivých motorků a zároveň si s ním máme polohu toho vrtulníku prostoru. A jak zvedáme nebo snižujeme ten výkon, tak se nám ten vrtulníček natáčí. Je propojený přes tady tu velkou polovou krabici do snímače, tady těch, nebo i vysílače těch impulzů. Potom používáme hardware, který se jmenuje Arduino, to je teďka velice populární hardware za založení na otevřené platformě, kdy je popsáno, jak se tam ty jednotlivé komponenty skládají a jak se používají. A ten je propojený řídícímu mini počítači. V tuto chvíli my používáme počítač, který se jmenuje Raspberry Pi. Ten má výkon v podstatě stejný nebo hodně podobný jako dnešní takový ty chytřejší mobilní telefony. Akorát navíc má nějaké další periferie. Jednou z nich je i ethernetový konektor, skrz který máme propojený tento řídící počítač tady s tabletem a s vizualizací. Celý systém funguje tak, že máme systém REX, který běží na tom Raspberry a ten si komunikuje data o helikoptéře, to znamená její polohu, s Arduinem a na základě těch získaných dat a požadovaných veličin, to znamená požadovaného natočení, nám generuje zase kurzy pro motory, které s tou helikoptérou vyvolují. Pokud se podíváme tady na vizualizaci, tak ta se skládá vlastně ze dvou částí, z horizontální a vertikální polohy, kdy já si tady můžu pomým dotykem měnit požadované natočení a požadovaný náklon. A je vidět, že na základě těch požadavků se helikoptéra natáčí.